listopadový večer začíná Nikdo není perfektní. Dneska, přátelé, vypadá, že vybrali naše obecenstvo velice pečlivě. Jedna hezčí žena než druhá, pár mužů. Vypadáte usměvavě. Ukažte, jaká bude atmosféra. Vítejte u pořadu Nikdo není perfektní. Je listopad. Je listopad. Jsme listopadově oblečení. Ano, ty máš takovou jakože nachovou barvu. Je to taková barvička jakoby umírajícího listu. Jsem se bála, co je to strašně smutné. Tento díl bude smutný, přátelé. Nebude. Bude. Tento díl bude. Já se o to postarám, aby se vám nelíbil. Ne, my jsme zábava, my musíme být zábavní. My jsme zábava, co nám to děláš? No, jsme zábava. Musíme být. Musíme, vysíláme v sobotu večer, lidi se chtějí bavit, nechtějí plakat v sobotu. Chceš plakat v sobotu večer? Nechci v žádném případě. Maximálně smíchy. Protože jsme chytří, tak jsme si na tu zábavu pozvali někoho, kdo ji umí opravdu dělat, na rozdíl od nás. Komici to jsou. Komik to je strašně zavazující, přátelé. Když se o někom řekne, že je komik, tak on musí za každé situace být vtipný. Docela se na to komik dneska těší. Bavič. Dostala jsi někdy takovýhle, jakože, že ti někdo řekl, že seš prostě bavit, že musíš bavit? Víš co, je to strašně těžký, protože jednu dobu jako slovo bavič bylo až nadávka. Že jo? No. Ale to dneska v žádném případě neplatí. Dneska opravdu přijdou komici, baviči, herci, moderátoři, nebojte, nebude jich tolik. Eskalátoři. Ne. Dámy a pánové, přichází opravdu velký umělec. Velký umělec jménem Miloš Knor. Přátelé, všimněte si, že jsem nelhal. Je to opravdu, když se postavíme vedle sebe, pojď Miloši, je to opravdu velký umělec. Tak já jdu. Ne, zůstaň. Ale myslím, že se vtipně doplňujeme, protože já jsem velký a ty jsi zase objemný umělec. A já jsem krátkozraká. Ty jsi v pohodě, tak Patrik je taky v pohodě, ale tak jenom jsem si říkal, jenom dlouhý, jsem chtěl říct... Dlouhý, široký, abyste... Jsme zraky, ano. Jsme taková hezká trojka. Jak jsem poslouchal, že ten večer bude spíš smutný, tak jsem jenom chtěl jsem slíbit, že udělám všechno, co je v mých silách, abych to dodržel. Výborně, jinak o Milošovi samozřejmě. Nebudeme tady nic hrát, my jsme kamarádi, známe se déle, už jsme spolu něco natočili, takže na tebe spolíháme. Dámy a pánové, Miloš Knor, pojďme. Není to. Ne, tomu nemůžeme udělat. Přátelé, vítám vás u zbrusu nového pořadu Miloše Knora, který se jmenuje Přijdou hosté. Cože? Tak ne, tak můžete tu zůstat, tak v pořádku. Zůstaneme tady, protože my už máme scénáře a ty nemáš žádný, takže my víme, co přijde, víš? Aha, tak to jsem zvědav. No, teď přijde třeba anketní otázka, kterou jsme pokládali lidem na ulici a ptali jsme se, kam spolu půjdeme, když vás pozvu na stojáka. Kam půjdeme, pánové, spolu, kdybych vás pozval na stojáka? Do divadla, do semaforu? Souhlasím. Proč do semaforu zrovna? Protože tam se točí ten pořad. No, tam se točí ten pořad na stojáka v divadle v semafor, no, tak bys byli tam. Znáte nějaký herce z toho pořadu na stojáka? Ne, já si vzpomenu možná, teď si nespomínám. Takový vysoký, plešatej. No, jako já si je vybavuju, ale nevybavuju si to má. Vy víte taky? Já taky ne, vybavuju si, ale to příjmení nevím, no. Kam bychom spolu šli, kdybych vás pozval na stojáka? Někam do jídelny, kde se stojí. Co bychom se tam dali spolu? Jedně tak pivo nebo limonádu. Kam půjdeme, když vás pozvu na stojáka? Tak to je to prvé na pivo, anebo to je taková ta show na v Lucerna na baru. Tam přijde ten komik zrovna třeba ten, jak jste říkal, ty být. Když vás pozvu, aby jsme spolu šli na stojáka, tak kam půjdeme? No to je nějaký divadelní představení. To tady nedávno bylo v Berouně. Byla jste? Nebyla. Kdybych vás pozval na stojáka, kam bychom spolu šli? Tady do té hospody. Co bychom tam dělali? Dali bychom si pivko na stojáka. Kam půjdeme, dámy, když vás pozvu, aby jsme šli spolu na stojáka? Není to ten pořad v televizi? Co tam děje? Ne, nesleduju.
tam chodí lidi a říkají tam různý jakoby příběhy, nebo prostě je to vtipný takový. A znáte konkrétně někoho z Nastojáka? Jo, byla tam ta Iva Pazderková, tam dělala tu blondýnu. A takový ten vysoký plešatej, toho taky znáte? Já to zase tak často nesleduju, takže vysoký plešatej, nevím, kdo tam byl. Když vás pozvu, abychom spolu šli na Stojáka, kam vás pozvu? Na Stojáka jako na pivo, nebo kamkoliv. A já vám zase řeknu, co to opravil, to já vám opravím. Kam půjdeme, kdybych vás pozval a řekl vám, půjdeme na Stojáka? No tak půjdeme na Frťana, na Paňáka. Dala byste si? No dala, no. Že tam prdla rumu na zahřátí třeba. Po vodku. Kam půjdeme, když bych vás pozval, aby jsme šli na Stojáka? Ne, někam na bar. Co tam budeme dělat? No asi nějaký paňáky vám od. Kam bychom spolu šli, kdybych vás pozval na Stojáka? Na Stojáka? No to bychom šli na pivo někam. Na pivíčko. Na Stojáka. A šel byste? No s tebou určitě, jo, šel bych. No určitě na pivo bychom šli, na Stojáka. Já si myslím, že poměrně ta obeznámenost je dobrá, ale vysoký a plešatý. No ne, tak to chápem, ale tak ta zavádějící otázka, ne, co pak já jsem plešatý, teď mám nejmín 6 vlasů. Dámy a pánové, Miloš Knor. Naším druhým hostem je vlastně kolega Miloše. Že? Není to žena, není to žena. Není to žena, není to Pazderková, ale blondětý je taky Lukáš Pavlásek. Dobrý den, Lukáši, vítejte. Co říct? Tyrít. No tak já jsem rád, že jsem tady, tak jako, že si říkám, že jsi mě zvetal do pořadu, nikdo není perfektní, jo, protože zrovna já jsem třeba perfektní, jo. To jsme trošku teďka šlápli vedle, protože no. Lukáš je perfektní. Je. Všichni ho samozřejmě známe z reklam. Někteří ho znají z pořadu na Stojáka. Komice SRO také? Taky. Jak ještě jinak se projevuje Lukáš? Pracovně myslím, jako. No tak všem možně, tak hraju různý představení, takový divadelní, co máme. Jako Rytní skeče třeba se to jmenuje. Dělám knížky, jsem napsal pro děti, nakreslil. I písničky píšete? Tak, texty, fakt? Já se s ním si tady potom domluvil, jestli by mi něco napsal. Spoustu a jaké je vaše původní zaměstnání? Vždycky jste jako by byl do tohohle směru show? Moje původní zaměstnání, to je jako různý, tak já jsem studoval knihovnickou školu. Ano. Tam vystudoval a pak jsem dlouhou dobu jsem dělal v jedné velké firmě v kanceláři, jo, na IT. Takže technický typ. Tam jsem, ne, já jsem právě nebyl, já jsem tam právě dělal, ale když jsem třeba potřeboval něco jako vědět, jo, třeba bylo potřeba něco někde třeba zavolat nějaký uživatel, že má třeba problém s e-mailem, jo. Tak já jsem měl kamaráda, který dělal garážmistra v jedné garáži a ten se vyzná dost počítačích, jo. Takže já jsem mu vždycky zavolal, že potřebuju tohle vědět, on mi to vždycky poradil, jo. Určitě pochopíte, proč byla položena další anketní otázka. Kterému českému komikovi se přezdívá Tydít? Kterému českému komikovi se říká Tydít? Tydít, to je ten z toho gengu jinýho, ne? Polásek. Teďka jsem to fakt zapomněl. Jo, Pavlásek, už jsem si vzpomněl. Lukáš. Víte, kterému českému komikovi se říká Tydít? Tomu. Nedávno. Včera jsem na něj koukal. Jak vypadá? Tak ho popište. Hubenej, dlouhej. Takový na polo plešatej, no. Já opravdu si ty jména nepamatuju, jo. Kterému českému komikovi se říká Tydít? To nevím, netuším. Nespomenete si na žádnou takovou tu... Byla to reklama, vám napovím trošku. Tam jsem mu říkal Tydít. Já nevím. Kterému českému komikovi se říká Tydít? Tydít? Tydít, tak to nevím, to je jako, že takový uchyl, jako ujete, jo, Tydít, to je slovo Tydít. Ale nevím, kdo to byl, Tydít. No, nevím. Kterému českému komikovi se říká Tydít? Tydít, no jasně, to je ten.
Nespomenu se na jméno, ale vím tady to. Jak vypadá, tak ho popište. Vypadá, no já vím taky je kromy. No a... Asi nej gang. A jak, no a jak vypadá? No... silnější bonďák. Kterému českému komikovi se podle vás říká ty dít? To jsem já. Opravdu. Podle čeho tak usuzujete? Protože ty dít jsem a ty dítem zůstanu. Podle manželky určitě. Mně se líbil ten člověk, jak tam říkal, že jsem ten hubenej, to bylo dobrý. A ten, jak říkal, ten silnější blondák, ten podle mě nějak špatně vidí. On má asi na té televizi takový to, že to rozšíření toho obrazu nebo něco, ať si přiladí televizi. Mě teda zaujala jediná věc, je to konstatování takový poměrně stručný, ale přesný, že je to úchyl. Ale dobře, že jsi se ozval, Miloši, protože to jsem o tobě nevěděl. Že jsem... Že jsi úchyl, to trošku jo, v tom dobrém slova smyslu. Ale já tady mám, Miloš rozvážel uhlí, pak rozvážel limonády. Ty jsi prostě furt něco jakoby rozvážel. No jasně. Co rozvážíš teď? Teď rozvážím ty komiky, no. Ale já jsem ze začátku úplně nerozvážel. Já jsem ze začátku dělal v mototechně, to už dneska neexistuje. Jo, tak tam jsem seděl a rozepisoval jsem, kam na který obchod půjdou ty dvě položky, které jsme měli. Tak to bylo dobrodružný, to mě jako bavilo, ale nedalo se tam nic vydělat, tak jsem přestoupil na uhlí. A kde jsi ho rozvážel? V Česku? No v Česku rozvážel jsem v Týně nad Vltavou, jsem měl nákladák, s tím jsem mohl jezdit i domů a rozvážel jsem tam jako po Budějovicku uhlí. A to bylo tehdy výborný. No, počkej, lidi byli jsi... rádi, když za komárů někdo přivez uhlí, to byla všude svačinka, všude nějaká stovečka do kapsy, to byly úžasný. To už se dneska nikdo nepamatuje, ty jsi poměrně mladý člověk, aspoň jsem si to myslel. Jsem si říkal, že jsi nechytil tu příležitost za pačesy. A že po revoluci si prostě nějak nezbohatnul jiným způsobem, jen takhle obyčejnou prací, že? No. Teď dneska obyčejnou prací. No to je pravda, no to nejde. Vlastně je to ten nejblbější způsob, jak se snažit zbohatnout. Prakticky to není ani možný. Já jsem po revoluci prodal, to bylo hnedka, já jsem využil hnedka ty podnikatelské příležitosti už úplně ze začátku, jo. A hnedka nebyla revoluce, ne? No to bylo už po revoluci, to bylo tak jako v prvních dnech toho nového roku 90 jsem zbohatnul, využil jsem toho a prodal jsem spolužákovi Pletichovi jsem prodal sbírku takových plagátů z Bravíčka, asi za 200 korun. No v té době 200 korun, pozor, no to... Zbohatnul tenkrát, to byl můj první kapitál do nového vlastně jako života a do nové etapy našeho státu. No. Teď tedy s odstupem času se ukázalo, že ty plagáty měly hodnotu, že by je teď prodal za 200 tisíc, ale i tehdy to byl dobrý deal. To jsem jako byl podnikavej, no. Ale ty jsi hrál i s kapelou dost dlouho, Lukáši. No ne, tak já jsem měl kapelu, já jsem začínal kapelu, samozřejmě jako každý 15. A s tou jsme vystupovali prostě po hospodách, že jo. Tam já jsem vlastně začínal, tam jsem vlastně dělal ty své první výstupy, první tak jako věci jsem začal dělat tam, no. A hrál jsi na kytaru, zpíval jsi taky na bicí? Taky jsem hrál na kytaru asi do 20 let a já jsem pak zjistil, to je zajímavý, že jsem zjistil, že mi to nejde. A jak dlouho jsi předtím hrál na kytaru? No, to třeba někdo zjistí, třeba hraje a zjistí to třeba v 16, že mu to nejde. No. A já jsem to zjistil prostě až v těch 20, až mě všechno takhle trvá díl. No. Já takhle zjišťuju věci, prostě třeba někdo zjistí něco ve 20, já zjistím ve 30. Ale to je lepší být opravdu, protože tím díl na všechno budu přicházet, že jo. Takže někdo přijde na něco v 80, přijde na to, že měl umřít, a to přijde ve 120. Miloši, ty jsi úzce spjat s televizí Barrandov. Skutečně? No, protože údajně si před 6 lety, tuším na začátku, vysílání, uváděl velkolepou 3-hodinovou show. Živě. 3-hodinová živě a předtím jsme byli celý den, 11 hodin to trvalo. Jsme byli se Zuzanou Bubílkovou prakticky neustále na obrazovce. Moc za to děkuju té televizi i Zuzaně, že to se mnou vydržela. Jaký to bylo? Úžasný. No to, fakt úžasný. No. Mě to strašně bavilo a hlavně říkám, no, já s tou Zuzanami ukázal, tak já jsem vystoupil z nákladňáku a rok na to jsem otevíral televizi. Takže pro mě bylo všechno nový a vlastně jsem měl denně několikrát pocit, že sem nepatřím. A naštěstí ta Zuzana mě vždycky podržela a říkala, bude to ještě horší. Z první anketní otázku, která zní, na jaké hranici byl upálen mistr Jan Hus? Máme 7 respondentů a vaším úkolem je tipnout si, kolik z těch 7 řekne správnou odpověď. To byla nějaká hranice s Německem, ne? Nebo... No, mě spíš zajímá, jestli jako nás zajímá jakoby konkrétně typ dřeva.
Zajímá nás konkrétně, jo? Ne, nás zajímá tvoje odpověď, kolik lidí odpovědělo správně. Dobře. Jo, jako samozřejmě. Nás nezajímá, že ty to víš. Já si myslím, že správně odpovědělo 3 lidi. Miloš správně takticky udeřil na střed. Ale na jaký hranici to, když to bylo v těch mezinárodních vodách někde, nebo? Já jsem už pochopil z toho, že nám nechtějí prozradit doplňující otázku, jo. Takže je to taková trošku možná i přichytávka. Kolik si mám tipnout, jo? Tak já si... Ze 7 teda jenom upozorňuju. Ze 7. Ze 7 kolik? Respondentů nemáme. Já dám 7. Ty brďo. Trošku jsem si myslel, že Lukáš bude optimistou. To mě upřímně překvapil, protože já čekal 8 nebo 9. Ano. Takže... A my bychom ji ale potom uměle zredukovat. No ne, ono by mu to potom došlo, ale on je jenom pomalejší. Ale 8, 9, to je lehká otázka, dám jenom 7. Jo, dobře. A těžká otázka, dám 7, to nikdy neví. Jasně. Tak a my se teďka podíváme mezi naše diváky tady ve studiu, jestli vědí, na jaké hranici byl upálen mistr Jan Hus. Dámy, dobrý večer. Možná začneme otázkou, kdo to byl mistr Jan Hus? No. No. Herec to nebyl. Byl to zpěvák? Ne. Byl to kosmonaut? Ne. On uhořel při startu. Co, nevíme. Tak možná otázka, na jaké hranici? V Kostnici? No, v Kostnici to je kde, ale na jaké hranici? Z čeho ta hranice byla? Když se upalovalo na hranici, tak se upalovalo kde? Ze dřeva. On se střílel na hranici mezi Československém a Rakouskem, třeba tam se střílelo, tam se neupalovalo, ale to není úplně přesná správná odpověď. Z jakého materiálu je hranice? Ze dřeva? Ze dřeva je správná odpověď, dámy. Víte, na jaké hranici upálili mistra Jana Husa? Mistra Jana Husa? Kostnice ho upálili a pak hodili ten popel do vody, jako, aby ho rostl. No. A no na hranici ze dřeva. No, ze dřeva, no. Na jaké hranici upálili mistra Jana Husa? Na dřevěné hranici. A byla postavena takových 6 metrů dobrých, poskládaných dřeva a on byl upálený, ne jak tak z jara byl upálený, jo, ale myslím si, že to bylo 1515, jo, jestli dobře si pamatuju historii. Jo. No, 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 no. Na které hranici upálili mistra Jana Husa? Docnově. Na jaké hranici upálili mistra Jana Husa? No, na dřevěný asi, když ho upálili. Na jaké hranici upálili mistra Jana Husa? Já vím, že jsme se učili. Mistr Jan Hus, 6. června upálen, svátek. Na jaké hranici? Na velké hranici to bylo. A dřeva. Dřevem které? Bylo tam dřevo. Na jaké hranici upálili mistra Jana Husa? Na hranici v Kostnici v Německu. A na jaký to bylo hranici? No, na velký. Víte, na jaké hranici upálili mistra Jana Husa? No, tak ta si odsedla nekat na mě. Jana Husa. Na jaké hranici to bylo? Na jaké hranici ho upálili? Ježíš, holky. Kostnice. Vlastně, ano. No a na jaké to bylo hranici, ale? Na hranici Německa. A? Rakousko. Takže pánové, tohle byly odpovědi našich diváků, no a na vás je teď vybrat tu, která se vám líbila nejvíc, respektive na vítězi. A vítězem je Miloš, protože byl blíž tomu výsledku, ano. Já myslím, že to je jako v oko, že jsem přes a už nemůžu. Ne, už, ty jsi přes, ale jsi nejblíž, protože jo. Správných odpovědí blíž. Mně se strašně líbí vůbec odhlídnout od těch odpovědí ten pán s tím klaunským nosem. Myslíš toho Švejka? No, ten je úplně úžasný, takže dávám všechny body jemu. Kolik jich můžu dát? Tak
takhle bych uměl vyhrát taky, prostě říct číslo a najednou jsem vyhrál. No? No a to můžeš hnedka při té další otázce třeba, jo? Máme tady druhou anketní otázku. Taky příště řeknu třeba vyhraju. No tak třeba to bude a třeba to nebude. Tady je našvindlování na trojku. Z kolika státy sousedí Česká republika? Naprosto jednoduchá otázka. Tři. To je dobrý. To znám, to je jak ty rulety, to jsou, tam je ten magnetek od na jedno číslo, to je. Ano, ano. Ale Miloši? Já nevím, jestli se teda dobře díval na to, protože správně byly čtyři. Tak nevím, proč si rovnou nedal čtyřku, která bude přesně. Čtyři. Dobře. Přátelé, vybral jsem si tento mladý manželský pár, sympatický. Abych se zeptal, vy jste se ženil hodně mladý, že? Abych se zeptal, z kolika státy sousedí Česká republika? Se čtyřmi. Které to jsou? Slovensko, Rakousko, Německo a Polsko. Já myslím, že to je vyčerpávající odpověď. Z kolika státy sousedíme? No počkej, ale já musím počítat chvíli. Počítejte. Rakousko, Německo, Polsko, Slovensko, Maďarsko. Pět. Dokázal byste vyjmenovat? Teď jsem to teďka počítal. Asi to plně. Německo, Polsko, Slovensko, Rakousko. No to je... No, tak to jsou čtyři, člověče. Německo, no, Slovensko, tak to asi všechno, jsem řekl blbě asi. Takže? Takže bych řekl teda Rakousko, já to umím, Rakousko, Německo, Polsko, Slovensko, takže čtyři. Víte, z kolika státy sousedí Česká republika? Asi z pěti. Dokázala byste je vyjmenovat? Tak to je Německo, Maďarsko, Rusko, Bulharsko a Polsko. Dáte dohromady, z kolika státy sousedíme? Ale chcete to vyjmenovat? No, když byste byl tak hodnej. Takže když to vezmu od vrchu. Polsko, Slovensko, když nebudu počítat, že jsme byli Československo, jo? Jasně, teďka myslím, no. No, tak to je nahoře. Polsko, Slovensko, dole Maďaři, Německo. A to je prakticky všechno. No? Jo, Rakousko, na to jsem zapomněl. Austria, vyjdem přes Břeclav. Ano, na to jsem zapomněl, jak jsem Morák. Vidíš, to jsou Moravák a na to zapomněl. Víte, z kolika státy sousedí Česká republika? Takže to je Polsko, NDR, Německo, Polsko, Ukrajina, Polsko, Maďarsko. Takže jich, kolik jste jich napočítala? 1, 2, 3, 4, 5. Pět. Víte, z kolika státy sousedí Česká republika? Z kolika státy? Nevím. Dvou, tři. Jaký to jsou? Dokážete vyjmenovat, s kým sousedíme? Praha. A? Ostrava to asi ne. Praha, Ostrava a? Ještě ten třetí jste říkala? Jak se bude jmenovat ten třetí stát? Český jako jo? Nevím. Praha, Ostrava. Třeba Liberec, no, nebo já nevím, Pardubice. Z kolika státy sousedíme? My? To štejma. Dokážete je vyjmenovat? Německo, Rakousko, Slovensko, Polsko. Ještě se vás teda zeptám, dámy, jestli víte, z kolika státy sousedíme. No. Jako vyjmenovat? No. Německo, Maďarsko, Polsko, Rusko. No, tak to už jsem řekla. Že jo? Belgie.
Maďarsko, to jsem říkala. Takže kolik jich je teda dohromady? Dáme to dohromady, kolik jich je? No, takových 24 určitě. Dokázala byste je teda vyjmenovat? Ne, to ne. Portugalsko, já nevím. Maďarsko, to už jsem říkala. Jugoslavie. Kanada. No, tak já nevím. Ono svým způsobem jako mají pravdu, no tak na té země kouli jsme tak nějak všichni pohromadě, že jo? Já nevím, jestli se nechci přestěhovat. Do Kanady. To je paní, která prostě žije v tom globálním světě už. Ano, ano. A jdej, přestěhuj se prosím tě do Kanady, budeš to mít jenom přes hranici. A budu to mít kousek do Liberce. No, v každém případě dobře ty. Protože byly dvě správné odpovědi a ty jsi teda blíž. Protože jsem vyhrál. Takže jsi vyhrál. Je to jedna jedna. Lukáš Pavlásek srovnává skóre a má právo vybrat si odpovědi jednu, která se mu nevyslíbila, kterou pošle do finále. To těžký, veď? Musím říct, že jsem první jsem vybral, ten pán říkal, ty vole, to budu muset počítat. A pak ta kvalita stoupala, jo, jsem ani nečekal, pak byla Praha, jsem si říkal Praha, potom Belgie teda, to se mi jako líbilo, no ale nakonec to teda přebyla tady 24 států, ta poslední paní s tou Kanadou. Plus finále v Kanadě. No. Ona se způsobem má pravdu, ona to prostě počítá, že jsme v té Evropské unii, že jo. Takže no jasně, souvisí, no, a Kanada tam je taky. Všema, ale bude časem, ta Evropa to se zdošní. Ale tuhle ty bych teda dal ten bod, no. Dobře, tak paní posíláme do finále. Paní posíláme do finále, jenom poděkujeme, protože tuto otázku nám prostřednictvím týdeníku Sedmička poslala paní Eva Tenká z Pardubic. Děkujeme moc. Děkujeme moc. A paní Tenká z Pardubic získává taky čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Pokud ho chcete i vy, napište nám nějaký tip na anketní otázku. Třeba vás vylosujeme. Tak a teď už jdeme zase na vás, kluci. Pánové, jak dobře se znáte, to bude vlastně model, který teďka si tak trošku prošvištíme. S jak dlouho spolupracujete? Já jsem se takových 6 let to bude. Já jsem díl, to je tak... Možná 7. Od roku 2006. Takhle z jara to začalo. A jako intimněji ve smyslu, jako že třeba sdílíte společně hotely a tak? Tak to si myslím, že už jsme dokonce spolu sdíleli i lože. Protože začátky byly opravdu krušný a mladý komik si nevybírá, kde je zrovna složit. Jsme spali u Kavalčíku v bytě na našem prvním turné, že jo? To byla krásná doba. Tam ty si byste mohli nějakou takovou no to bychom mohli, příhodu z natáčení. Já si myslím, že ten pořad o nevšem teď skončí a budeme vyprávět jenom, jak jsme bydleli u Kavalčíku. To nevadí. A je tam se tam pan Kavalčík na nás vždycky čekal s vařonkou. Víš, co je vařonka? Vařečka. Ne, to je chlást. To je chlást. Protože já nevím, jestli Ostraváci to víš. To je nápoj. Ostraváci vědí, že vařonka je chlast, bo já jsem z Ostravy a Kavalčík je tež z Ostravy, bo on je Ruda z Ostravy. Ano. On je z Českého Těšína, teda přímo z Českého Těšína, a tam bydlí, ale teda rodiče jeho, tam jsme bydleli při našem první turné, ale jak se řekl, co to je vařonka, chlást, ale já bych sem řekl snídaně. To to tam dostávali jako snídaně. A my jsme, já jsem dal dohromady tehdy takový asi 5- nebo 4-denní turné po klubech, kde jsem je přesvědčil, že nám nemusí nic platit, a že nám zaplatí jenom, když přijdou diváci, takže jsme hráli třeba za tu stovku, za dvě. A protože jsme neměli peníze, jak jsme bydleli u Kavalčíku v bytě, všichni, 4 jsme tam byli, v panelákovém bytě. A pan Kavalčí na nás vždycky čekal s tou vařonkou, když jsme přijeli o půlnoci z představení, tak nám nalejval. A venku pod oknem opravovali silnici. A to je největší příběh všech dob. Protože tam stálo asi 8 frajerů se zbíječkama, obrovskýma, těžkýma strojema. A neustále, tam byl rachot typu... A tam taky všechno drnčelo. Začínali ty chlapy ve 4 ráno. To vůbec nechápu, jak to vůbec mohlo být. Je takováhle pracovní morálka, že ve 4 ráno. No a teď bychom přišli, Ruda šel spát, jako vždycky, ten vlastně už přijel spící, ten pořád spí, takže ten už prakticky spal. A Petr Vidra se rozloučil s tím, že jde spát, protože Petr Vidra je světloplachej. To mu řekla babička, teda on nikdy nebyl, jo? On byl vždycky normální, ale babička mu řekla, Petříčku, u nás jsme všichni světloplachí, tak vozí sebou takovou malou krabičku, víc, poslední záchrany, kde má takovou sametovku na oči, má špunty do uší a protiskluzový takový ty dětský ponožky. Jo? On tě nepustí ke slovu, dořeknu, víš, co chci říct? No já jsem to chtěl navázat na to, dopovědět to s tebou. Víš, dobře, je to v pořádku. A nebo aspoň... chtěl Lukáš jenom ukazovat prst? Že ne. Já si myslím, že to je dobře, protože aspoň ten příběh bude autentický. Společná příhoda, že to je opravdu pravda.
To je proti, on proti světloplachosti má ty klapky na oči a ty ponožky, teda to jako babička řekla, že proti světloplachosti jsou ty ponožky. A to on vždycky spal v noci a lehnul si a v té místnosti, kde jsme spali, tam byly takové hodiny na zdi. Ráno jsme se probudili, tam už od 4 od rána jeli zbíječky celý týden. Oni spali, my jsme seděli s panem Kovalčíkem a pili jsme vařonku, že jo. To jako amatéři šli spát a my seděli u stolu. Ano. A najednou z ničeho nic, tam stojí Petr Vidra. Ano, Petr Vidra a v ruce drží ty hodiny. A říká, že při svý světlopachosti nemůže spát, protože tikání těch hodin ho ruší ze spaní. Tak je položil vedle do místnosti a chtěl zase lehnout. No, aby jsme si popídali dál, jenže ty hodiny fakt byly strašně hluční, takže jsme se navzájem neslyšeli u toho stolu. A tak pan Kavalčík vzal ty hodiny a dal je takhle za okno. V té době už oni rozjížděli venku ty zbíječky. A za 20 minut tam zvonil ten mistr těch zbíječů na dveře a říkal, prosím vás, nemůžete si dát ty hodiny dovnitř, kluci neslyšejí stroje. Svatá pravda. Takhle stalo opravdu, jo. Lukáši, my na vás teďka máme otázky, jak dobře znáte Miloše. Vemte si, kluci, ty plácačky. Ano, ty plácačky. Jo, neplácejte se navzájem. Protože on tam má ano, já ne. Otoč. Když to otočíš. Já na druhé straně. Otoč. No, vidíš, máš tak taky. Ty tam ano. Má ne, on a já, no nic. No. A o tom to je princip téhleté hry. Uh-huh. My vám položíme nějakou otázku. A vy najednou byste měli odpovědět. Najednou odpovědět. A my zjistíme, jestli se opravdu znáte nebo ne. Je pravda, že Miloš Knor není trémista? Tak no, tady to je ta inteligence. Lukáš úplně přesně neví, jak to teda je doopravdy. Jsi nebo nejsi trémista? Nejsem trémista. Absolutně, nikdy si trému nepocítil. Nikdy. Ne. Je to nechápu. Já to, na něho nevidím, tak já to nevím, chápu, já jsem to jednou to vysvětloval, myslím, Petr Vidra Tomáši Hanákovi. No. My jsme seděli, točili jsme nějaký Silvestr a právě Tomáš říká, jak to je to možný, když za chvilku to seš takhle v klidu, prostě podívej se na mě, to tolik let a tak jsem z toho úplně vynervovaný. A Petr Vidra mu povídá, já ti vysvětlím ten rozdíl, ty musíš, my můžem. No, něco na tom je. Lukáši, je pravda, že si Miloš Knor ukládá do mobilu otázky novinářů jako důkaz, že se stále opakují? Tady se pánové sešli. K tomu nějaký komentář? No, můžu přečíst ty otázky, jestli... Kdybys byl tak hodný. Já tady sebou nemám, ale... Tak z hlavy. Ale můžu z hlavy. Z hlavy je, šel jsem na konkurs a oni mě vybrali. Ano, píšu si to sám. Myslím vlastně ano. To bude taková soutěž, dávě nám odpovědi a my si představíme ty otázky, no. Jo? Ne, nebyl jsem třídní šašek. Na ty nápady nikam nechodím, ty mě prostě napadnou. Ještě řekni, že nemáš trému taky. Nemám. No ale my tady máme, že si píšeš otázky novinářům. Ne, já si píšu odpovědi. Ty si píšeš svoje odpovědi. Já už mám rovnou odpovědi, protože otázky jsou furt stejný. Zlí jazykové tvrdí, že... Miloš Knor je nejlépe placeným českým bavičem, je to pravda? No tak můžu říct pravdu teda, jo. Pravdu, samozřejmě. Miloši? My chceme samozřejmě, ne, tak to se tak trošku jako nabízelo, ale my bychom vás chtěli slyšet, kdo je podle vás nejlépe placeným bavičem české. Tak mám na to svůj názor. Já si myslím Miloš Zeman. To je pravda. To je pravda, ten pobaví kdykoliv vlastně. Otočíme si role. No, zaplať bambu. A uvidíme, jak dobře znáš Miloši Lukáše. Já mám taky ukazovat, tak to bude těžší pro mě teda, že já no, ty musíš ukázat pravdu teďko. Zase bych něco ukázal. Já opravdu o sobě nic nevím, to jsem jako rád, jo, ale... Ale jo, to třeba budeš vědět. Otázka je pravdivá, se ptáme, že Lukáš Pavlásek chtěl být chirurgem, že toužil být chirurgem. Ano, ale ještě se vzácně rychle shodli. Proč neoperujete? No tak jako já to taky na rovinu, protože mě k tomu jde chce pustit, jo. Čili by byla příležitost, tak se toho chopíte určitě. Já si to klidně vezmu, já to furt umím a furt se v tom vyznám. A ono to je dobrý, já jsem měl velkou průpravu, protože jsem jako malej, už právě hodně se o to začal zajímat. Už asi prostě ve třetí třídě. Teoreticky čas jsem prostě knihy o tom, různý atlasy medicínský a tak. Takže jsem ty měl kroužky, jak se pitvaly všechno... žáby a tohle to ne? Já jsem měl, taky prošel, já jsem měl své kroužky u sebe doma. Tam se chodili kamarádi a pitvalo se. Já jsem úplnej samouk, já jsem nenechám od nikoho nic nakecat, jo. A já
jsem si to všechno užil sám a já jsem to všechno nastudoval, ty všechny nemoci a všechno, a na tom všechno se uměl perfektně, ale teď já jsem ty nemoci potřeboval na někom vyzkoušet, že jo? Do nemocnice se vás nepustí v tom věku, ano. Jen tak na praxi, bez titulu, to je nějaký nařízení divný, že jo? A tak abych jako, tak jsem to začal zkoušet na sobě. Já jsem si vlastně prodělal úplně všechny nemoci, do těch 13 let jsem, všechno jsem si vyzkoušel jako. A to. No taky, já jsem to pak jako, když jsem něco, tak jsem to potřeboval operovat, jo. A tak jsem samozřejmě všechno tady, já jsem si všim prošel, což znamená, že mě teďka už nic nemůže překvapit. Například ta levá ruka, na kterou si koukala, není jeho. No. Tu si přeoperoval, jak je to dlouho, to je... Transplantace. Já už teďka vlastně, já už jsem si všim prošel, takže mi teďka žádná nemoc nepřekvapí, já už žádnou vlastně nemůžu dostat. No možná, že teď překvapí další otázka. Hrozně výhodný to je. To je hrozně výhodný. Je pravda, že Lukáš Pavlásek umí čůrat ve stojce? To je možná ještě lepší odpověď. Když to člověk představí samozřejmě. Není to pravda. Zkoušel jsi to a není to pravda. Já tomu chci věřit, že to pravda je. A dokonce já to chci vidět. Já jsem jako napsal, řekl ne, ale samozřejmě můžu dát i ano, protože to samozřejmě umí každý. Prostě opřeš se. To je vlastně pravda. To umí každý den. Je pravda, že Lukáš Pavlásek napsal 5 knih poezie? Tam tušíš nějakou abadjuru, no, tak je to tak... No. Máš něco rozepsáno? Je a není. No tak... Jak je to správně, Lukáši? No napsal jsem 2 knížky básniček pro děti, jsi mi ilustroval, ty vyšly, takže 2 vlastně, jakoby, ale napsal jsem samozřejmě víc mnohem dřív, které tam nevyšly, takže by se dalo říct ano. By bylo ještě víc než 5, ale ty, co vyšly, tak jsou 2. Já tady mám ještě jednu otázku, kterou jsme přeskočili. Je pravda, že Lukáš Pavlásek je pesimista? Víš, co to je? No tak tuším. Je každopádně nerozhodný. Lukáš Pavlásek na hodně odpovědí má takovou tu... Já se v sobě nevyznám, já to nevím. Já nevím ani, jestli jsem melanchonik nebo extrovert, jo. Nebo introvert, jestli jsem. Já to nevím o sobě. Nevíš. Ani nevím, jestli jsem pesimista nebo optimista. On neví, co to je. Já totiž toho to vůbec neřeším. A ty si myslíš, že není pesimista, že je optimista? Ano. Proč? Protože se tak chová, já jsem v životě neviděl rozmrzelýho Lukáše Pavláska. No, tak asi to bude pravda, no, ale to já na tím prostě nepřemýšlím nad tímhletím. Ale vidíš to pozitivum našeho pořadu, my jsme teďka odhalili, že jsi optimista. No tak asi jsem, no tak no, já... Nevím, kamkoliv přijdeme, kolem Lukáše se běhne dav lidí, jinej by třeba se ofrňoval Lukáš. Děvčátka, pojďte za mnou, tutovečky moje, hned rovnou se s nima fotí, hned se... No. A je to velká legrace, to, po představení, to všichni už spí, Lukáš do 6, do 7 baví, potom zadarmo, naprosto zadarmo, baví celý sály, celý hospody, celý diskotéky. Kluci, odložte už ty plácačky, už je nebudeme potřebovat. Před námi je další anketní otázka a ta otázka zní, k čemu slouží bidet? Bidet. Bidet! To je takový krmítko pro ptáky, ne? Ano! Je to krmítko pro ptáky. A kolik lidí odpovědělo správně, jako by Lukáš? Do takhle. A teď začínáme já. Začíná Miloš. Ano, určitě nebudem ti brát tvoje pořadí. Hele, ta trojka je osvědčená, člověče. Zůstanu u trojky. Trojčička. Jak to nemá cenu, tak co? Tak můžu kvůli tobě říct jiný číslo, jestli to udělá líp. Jo. No tak si dej trojku, no. Dej si trojku a já si v tom případě. Protože mám bidet v hlavě, tak ze 7. Já si dám 4. Dobře, jdu to napsat. Je takový, on teďka bude 4 zase, víš, to je takový systém. Takže Miloš Knor říká, 3 respondenti budou vidět, co to je bidet. A Lukáš zase věří víc našemu národu a říká 4. Tak, víte, co je bidet? Nemyslím tu píseň, vy to určitě víte, ale Patrik to teďka půjde zjistit mezi vás. Dámy, dobrý večer. Dobrý večer. Otázka zní, k čemu slouží bidet? Bidet to je něco jako toaleta, ale slouží pro mytí intimních potřeb člověka. Něco jako toaleta, nemyslela se to tak, že se to tak používá. Sanitární zařízení. To znamená, že to používají sanitáci? Ne, to je tak název pro takovou... Sanita je umyvadla a tak dále, no. Čili je to umyvadlo takové? Ano, ano, na... Výborně. Můžeme zatleskat, dámy a pánové. Slouží k hygieně intimních partií. K čemu slouží bidet? No, ten je většinou ženském WC.
k umývání pohlavního ústrojí žen. K čemu slouží bidet? To je, vypadá to jako záchod, ale je to, vylivá se tam třeba jako, když jako po úklidu, tak se tam vylivá voda z kýble, nebo napouští se voda do kýble, jako je to, slouží to jako uklid, no. uklízečkám, jak na uklid to slouží. K čemu slouží bidet? Bidet, ten znám důvěrně, to je, tak tam se tak omejvá jako různě, když potřebuje se člověk nějak jakoby omejt. A co jako omejt? Konkrétně tak potřebuje nějaké ty věci, které normálně jsou zakrytý. Takže třeba rameno. Nebo prdel. Víte, k čemu slouží bidet? Bidet to je záchod. A k čemu slouží, jak vypadá? To je takovej, že tam není splachovadlo. A je to prostě takovej ekologický záchod. Takže ekologický, takže se do něj háže co? No, tam se většinou chodí, když člověk potřebuje jít. No. A jaký je ten rozdíl mezi bidetem a normálním záchodem? No, normální záchod, ten má vlastně odpad, žumpy a splachovadlo. Aha. A ten bidet? Ten bidet, ten má taky splachovadlo, ale má dole takový, že to prostě nemá žumpu. K čemu slouží bidet? Bidet? Mám to říct slušně anebo vulgárně? Jak chcete, jak vám to vyhovuje? Bidet, jak já jsem totiž vyučený instalátor topenář, jo. Tak, aha. Takže bidet, víte, co je? To je ten hajzl, který vám osprchuje prdel a jde to pryč. K čemu slouží bidet? Jak bych to řekla, k hygieně. Co se dělá s ním teda? To jsou otázky. Normální člověk si na něj sedne. Ale jako nenormální člověk ne, že jo? Počkejte, takže normální člověk si na něj sedne a ono to něco dělá. A nenormální člověk jako si do něj lehne, jo? Nebo jako... Já nevím, krokodýl Dandy jako nevěděl, co má dělat s bidetem. Tam strkal nohu, no. A vy teda byste udělala co? Prosím vás, jako to tady budeme rozvíjet. Normální člověk si na něj sedne. A stane se co? Ale může si tam strčit ty nohy, když no. chce. No, může si tam oplachnout, co chce, eventuálně tam můžu někomu strčit hlavu, když mě načve. K čemu slouží bidet? Bidet? A co to je? Na to se ptám já. No, to se ptám já vás. No, tak to se ptáme vzájemně sami sebe. Jo, hovno. Lukáši, máš další bod? Jsem vyhrál zase. No, takže Lukáši, protože jsi vyhrál. Já vybírám. Vybíráš. No, tak byla tam spousta... Já už jsem teďka pochopil, ty právě to vybere, vždycky ten, kdo vyhraje, tak ho vybírá. Ano, proto já jsem poprvý nemohl, aha. No tak bylo tam samozřejmě taky hodně favoritů, jo. Třeba se mi líbil ten pán, jak se zeptal, co to je, tu otázku, co to je, odpověděl, co to je, ale pak to přebyla ta paní teda, co by tam strčila hlavu. Já jsem zvědavý, jaký budou teďka vaše tipy, protože otázka anketní zní takto. Jaký je rozdíl mezi erekcí a erupcí? No tak první je erekce, pak je erupce, ne? V zásadě podle pořadí to takhle bývá, ano. Ovšem, jestli to budou vědět naši respondenti. No já, tak řekni si, Miloši, první. Ty jsi první. No ty jsi vyhrál, tak... Ano, no moje finta, jo. Čtyřka. No to je, to se opakuje, to je systém, takový čtyřka. Čtyřka. Miloši? Dobře, tak já dám, to přijde divný, že dáme fůj 4-3, tak já dám 2. Tak já si myslím, že to nebude vědět nikdo, ale protože vy, ten, co podává ten mikrofon, on jim hodně pomáhá, takže nakonec se k něčemu doberou. To... Tak a zeptám, tady se budete ptát v publiku někoho? Mm-hmm. Budeme se ptát? A můžeme si vybrat? Vyberte ano. si, klidně, vyberte si, ano. Mm-hmm. Koho tak... bysme tak jako? No tak zeptej, ty se Miloši, zeptej. Možná se ti zeptat, ne? Jestli ví ta dáma, jak kroutí tou hlavou, že ona rozhodně ne. To je správný respondent na vysvětlení erekce v erupci. Uh-huh. Miloši, půjdeš za tou slečnou ty, nebo tam mám poslat Patrik? Miloši, to je takhle možný. Je tvoje. Tak to já běžím tedy. Dámy a pánové, to jste tady ještě nezažili. Našich diváků se jde teď zeptat na rozdíl mezi erekcí a erupcí Miloš Knor.
Jenom se zeptám, to posoudím já, ten rozdíl, nebo někdo mi mávne? Snad víš, ne? No já vím, ale protože někdy... Posoudíš, jestli je správná odpověď od děvčete, která už se s málem umírá. Ano, udělám to stejně, jak to děláš ty, aby si nikdo nevšiml toho rozdílu. Ano. Kdy? Už můžu? Už můžu. Dobrý večer. Děvčata, nebo já se zeptám přímo vás, protože na vás vidím, že vy to víte. Jaký je rozdíl mezi erekcí a erupcí? No, tak asi největší problém je, že erupce probíhá u sopek a erekce u, jak to říct, u sexu? Nebo u, přímo u erotogenních, prostě je to... My neslyšíme u čeho. Zvláště u mužů, když jsou zrušení. No, moment, zvláště u mužů, čili tu a tam to proběhne. Tak, dobře, ale vy to říkáte, že je v tom problém. Já v tom problém moc nevidím. Spíš mě zajímá, v čem je ten rozdíl. Tedy asi krátce říct rozdíl. Nepopisujte, co je co, ale řekněte ten rozdíl. Já jsem jako pedant docela. Tak rozdíl erekce u člověka a erupce u sopek. Je to rozdíl a já si myslím, že i správně. Jaký je rozdíl mezi erekcí a erupcí? No velký. Jaký? Velký, to vlastně jako, no počkejte, vlastně velký zas až tolik ne. Jak to? No potom, když po té erekci většinou, taková malá erupce většinou následuje. Takže jaký je ten rozdíl? Rozdíl je malej, hrozně. Rozdíl je malej, ale ta erekce není v tolik v přírodě běžná, jako ta erupce. To je spíš úsopek. Jaký je rozdíl mezi erekcí a erupcí? Erekci a erupci. Erekce je to, že jako já chlap, když souložím, tak to se dostane, tak to si myslím já. Že se dostaví erekce. A to druhý už patří ženský. Takže ženská, když co? No, když to dostane, to je prostě, musíš najít ten soulad v pravou chvíli a máš oba dva tady ty významy. To si myslím já. Jaký je rozdíl mezi erekcí a erupcí? Jo, to vím, ale jaksi, nechci za sebe jít prostě. Nemusíte jít prostě, pane bože. No, tak erekci můžu mít já kdykoliv, že jo? Úplně kdykoliv? No, zatím ještě jo. Funguje to. Když jsem celý. Takže to se mi to... A erupce, to je ze sopky. Jaký je rozdíl mezi erekcí a erupcí? Erupce je jako... No, erupce, to je jako na počasí a... A tam to je co? To se děje co při té erupci teda? Tam mění počasí, no. A erekce? Erekce... Co to je asi? Vy mi dáváte takový otázky, že já na tohle jsem. Takže nevíte, co je erekce. Měl jste to někdy? Tohle, asi ne. Jaký je rozdíl mezi erekcí a erupcí? No tak erekce je vlastně, když, to říct slušně, když se do mužského údu nahrne krev. Co se s ním stane potom? To poří se. Aha. A když to... Sám to stalo někdy? Mně ne. A viděla jste to? Ano. No a erupce? Erupce to je třeba jakoby s to zeměkoulí, jakože třeba, když erupce je třeba něco s tou lávou. Jo, s tou sopkou, když začne vyvěrat. Jaký je rozdíl mezi erekcí a erupcí? No, pro mě je to úplně stejný. Jak to? Pro mě erekce jako erupce. A co se vám při tom děje teda, při té erupci? Je to krásný gejzír. Co je? Že mu se směje. Jaký je rozdíl mezi erekcí a erupcí? Erekce. Erekce, to je teda, to je vrcholení, že jo, osob, že jo.
Osob jakých? No, no osob, no. Erekce, že jo, to je u mužů, že jo, může být. U žen. U žen může být erekce. No, tak jak se projevuje u žen erekce? Ježiš, to těžko říct. No, u mužů víme, že jo? No, tak když to víte, já teda tak já to vím taky jenom tak shrnutí, jo, to je těžký. To je... Tak to shrňte. Já, protože to nevím. Každý to má jinak prý. Aha. Jo. A vy? Já nevím. To proží v bodě asi, že jo, takový, no, jak to vypadá, to nevím přesně. Jo. Projíždí to celým tělem, jo. Ta erekce. Jako důpot. Jako co? Jako důpot, jako síla. Jo. Jo. No a erupce? No erupce to máte od slunce, že jo, erupce. No máme tady zvláštní výsledek. Už jste měli takový problém tady? Stalo se nám. Aha, no, tak to je plichta, v tom případě máte oba dva bod. Plichtička. Tak to je krásný. Takže vlastně oba dva můžete teďka vybírat, která z odpovědí se vám líbila natolik, že ji pošlete do finále. Tak si vyber. Já bych teda samozřejmě, se spolu dohodneme, já bych dal přednost tomu pánovi, který nikdy neměl erekci, protože si myslím, že aspoň takhle by si to zasloužil. Máme na vás ještě pár otázek. Miloš, ty jsi údajně zažil potlesk v divadle, aniž bys byl na jevišti. Jo, to je pravda. Kde to bylo a jak je to možný? Bylo to v brněnském Mahenově divadle při natáčení, teď nevím, jestli ty pořady můžu, při natáčení Československo má talent, kde já jsem 2 roky dělal takovýho toho warm-up mana, čili toho člověka, který chodí bavit lidi, když se nic neděje. Rozkuřovač. Předskokan. Slušně se tomu říká. Ale rozkuřovač rozkouří na začátku, jako já jsem rozkuřoval Imre Wehre Durch. Vlastně existuje kdykoliv... nějaký dokuřovač v tomhletom příběhu? No to nabízeli mě, ale... A on jako si vzal čas na rozmyšlenou a potom už to skončilo. Jo? Takže je to pravda. No a já jsem tam 2 roky byl, potom 3. ročník už jsme se nedohodli, protože to pro mě bylo docela tak podivně náročný psychicky. A prostě i finančně jsme se nedohodli, ne? A i finančně jsme se nedohodli. A fyzicky náročný taky pro něj bylo. A psychicky a fyzicky, no prostě stálo to za hovno. Jo? A... Ne, bylo to pro mě dost složitý, ale nicméně ty lidi se měl rád a tak dále, takže já jsem kolem projížděl, když oni točili tu 3. řadu a říkal jsem, zastavím se, vezu sebou slivovici, tak si s kolegama si dáme, pomrknu. Přišel jsem tam, ještě v divadle byl ten předposlední účinkující, tak já tušil, že bude pauza, tak jsem to jako úplně nevychytal, tak jsem říkal, hele, za chvilku je pauza, jdem se pět z balkónku, aspoň na toho posledního, zrovna končil ten člověk, který byl předposlední, tam je potom pauza, kdy já normálně jsem tam chodil bavit lidi, tam nebylo nic, tam bylo mrtvo. A protože to byl kompárs v tom divadle, který dokonce chodil rok co rok furt stejnej, takže ty lidi jakoby si pamatovali, jakou jsme tam dělali vynikající zábavu. Bez pochyby. A Martin Dejda se otáčí takhle, s někým něco prohodil a to, otáčí se zpátky a teď mě viděl ve druhém patře na tom balkóně a povídá tím lidem, protože všichni měli porty, pívali, no přátelé, podívejte se, kdo se na nás přišel kouknout, Miloš Knor. A teď já jsem tak jako mávnul z toho a ty lidi se v ten moment všichni zvedli, začali tleskat. A tleskali a furt stáli a furt tleskali a já už tak jako zatlačil slzu a oni furt tleskali. Tak jsem si to hrozně užil z balkónu, tak si toho moc považuju, protože mnohdy člověk musí vystoupit přímo na pódium, aby měl standing ovation. Já jdu jenom kolem. To je krásný. To člověk takhle, když zažije něco podobně, tak už uvažuje třeba i o politické kariéře. Já spíš o konci kariéry. O konci politické kariéry. O konci politické kariéry. A protože jsem chytrý, tak ji ukončím dřív, než začne. Kde berete, kluci, inspiraci na hraní, na stojáka? Vytáhni tu odpověď. Já všude. Všude, no, všude. Je to tak. Ty nápady nás prostě napadají. To je, co nás napadají. No ne, tak stačí si přečíst noviny, koukat se kolem sebe, že všude jsou ty témata. Lukáš to má jistě stejně. No, má, to vidíte. Všude jsou témata. Tady třeba. Tady je téma. Já doplním, jestli existuje něco, kdy už si řekl, ne, do toho nejdu, to je jako jim, to ne. Já si myslím, že se legrace může dělat úplně ze všeho, jo. To je takový... To jo, jako témata, jo, ale je... jestli jste měl někdy autocenzuru, že si řekne, tohle to už je moc, to už je do toho jako... No, pokud je to dobrý a vtipný, tak s tím mám spíš autocenzuru, když mám pocit, že to prostě dobrý není, tak jako říkat za každou cenu něco. Když je to vtipný, tak si myslím, že for se dělá z čehokoliv. Je nějaký stand-up, kluci, který máte opravdu osvědčený, že když přijdete do nějakého sálu, vidíte, dneska to bude těžký, dneska musíme dát něco, co ty lidi opravdu rozesměje. Takzvaný tutovky. Taková tutovka.
třeba v mém případě mám vynikající scénky a potom ty ještě lepší. Ano. Ten člověk nemá být zbytečně skromný. Vím všechno, co jsem chtěla vědět, takže můžeme na další anketní otázku. Další anketní otázka, pánové, zní. Koho probudila holubička, když vyletěla ze skály v lidové písničce, která se ku podivu jmenuje Vyletěla holubička? Tři. Dobře. Teď bys dal tři. To střídá takhle. Ještě to může být remíza. To právě bych rád. No. A kdyby mi Lukáš pomohl třeba, kdyby řekl třeba šest. Nebo něco. Ale já si ku podivu myslím, že přestože ty lidi, a někteří ani nezažili třeba erekci, tak si myslím, že holubičku daj, takže ty si řekl tři, tak já dám čtyři. No a Patrik by se určitě mezi naše diváky mohl teďka vypravit, aby se zeptal, koho já probudila. Já bych možná, jestli bych mohl si to vyzkoušet. Teda samozřejmě, Lukáši, zde máš mikrofon a diváci jsou tví. Ano. Tak já se zeptám, půjdu s mikrofonem tady mezi diváky, já se zeptám tady děvčat. Vypadá to, že by se to mohli vědět. Tak děvčat, zeptám, prosím tě, holčičko. Koho probudila ta holubička ze spaní? Jak pokračuje ta písnička? Mám pocit, že to jsou černé oči ze spaní, že probudila holubička. Probudila, ne, je to trošičku, zadívej se na mě, jo, jestli ti nenapovím. Holčičko. Tak je to probudila modré oči ze spaní. Modré oči ze spaní. Takže? Modré oči to jsou. Správně! Jsi úplná jednička. Koho probudila holubička, když vyletěla ze skály, v té písničce vyletěla holubička? Vyletěla holubička ze skály, probudila modré oči ze spaní. Výborně. Umíte to i dál? Vyletěla holubička ze skály, probudila modré oči ze spaní. A to teda nevím dál ten text, no, musela bych to nakopnout znova, jo, jako vzpomenout si. A v pohodě, krásně jste to uměla byste to i zanotovat? Ty brďo, tak jsem si to učil. Vyletěla holubička ze skály, ze skály. Probudila modré oči ze spání, probudila modré oči ze spání. Z koho probudila holubička, když vyletěla ze skály, v písničce vyletěla holubička? Já si nevím. No, já si teď takhle v duchu přehrávám tu písničku, ale vyletěla holubička ze skály, ale koho probudila, nevím. Fakt. Koho tak myslíte, tak hlejte, letí holubička, že jo, vyletí ze skály, tak jako koho může probudit, když vyletí ze skály? Nějakýho havrana, mě tak napad. Co ten havran na to? No, asi jako se naštval. No. A co udělá potom takový naštvaný havran? Že by jako... Pojď si to s ním vyřídit. No. A zabij. No. A zabije jí. No. Koho probudila holubička, když vyletěla ze skály, v písničce vyletěla holubička? Modré oči. A z čeho je probudila? Ze spaní. Koho probudila holubička, když vyletěla ze skály, v písničce vyletěla holubička? Holubička ze skály, modré oči ze spaní právě, si myslím. Právě, že ty modrý oči. Ne, modrý oči, myslím, právě. Koho probudila holubička, když vyletěla ze skály? Holubička Míru. Jaká? Holubička Míru. Ale koho probudila ta holubička Míru? Asi mě. Koho probudila holubička, když vyletěla ze skály, v písničce vyletěla holubička? No. Vyletěla holubička. Vyletěla z... Ale to vůbec ze skály, kdybych řekl. To je jedno. Nevím. Ze skály vyletěla, no, ale koho probudila? To jsem řekl dobře, ze skály. Koho probudila? Asi holubák. A koho probudila holubička, když vyletěla ze skály, v písničce vyletěla holubička? Znám tu písničku, ale je to hodně stará písnička. Kdo ji napsal? Někdo od Nováku, Petr a Pavel Novák, někdo víc. Z těchto dvou napsal tu písničku.
To je rozhodně jejich práce. Není to od pana Svobody, co umřel, co je nebožtík. Je to od Nováku, ale Schellinger to nespíval, taky Jirka, který se utopil v Bratislavě. S Čechem tam ožrali, skákali z mostu. Ano. A teď pojďme k té písničce, koho teda probudila? Ta hlubička, představte si, jestli... Řeknu to normálně. Úplně tak, jak si to myslíte. Řeknu to normálně, jak to používají naši chlebodárci, no comment, nevím. To je svítit. Nedá se svítit, no. Je to jasný. I v tomto vypadalo. Případě vyhrává Lukáš Pavlás. Děkuju. Já musím přiznat jednu věc, co já nejsem vůbec soutěživý, jo, takže mi to je vlastně úplně jedno, takže klidně si mohu vyhrát, ty. No, ale nevyhrál. No, ale navzdory tomu, že navzdory nejste soutěživý, tak já, jste vyhrál. I když nejsem soutěživý, tak já furt vyhrávám. Jenom bych chtěl říct, aby se na to nezapomněl, že přestože Lukáš není soutěživý a je mu jedno, že nevyhrál, tak mě to sere teda. Lukáši, na tobě, aby si vybral ano. Ještě jednu z těch odpovědí, které pošleme do toho závěrečného finále. Ale jestli tak to nechej na Miloše. No to bych si chtěl vybrat já, protože to je tam ten favorit byl jasný, ten poslední pán. Já jsem čekal, jak se dá ta otázka, jako kdo to složil, tak jsem tady řekl jako Štajdl, že řekne. Jo. Ale on odpověděl ještě líp, takže to Petr Pavel Novák složili spolu a naspíval to Schellinger, takže to je přesně tak, to já miluju, to přesně takovýhle dedukce. Jo. No ale my teďka musíme vyhodnotit, že vlastně celkovým vítězem je A je to, pánové, na vás. Na obou už neděláme výjimku, takže vy vyberete z těch pěti finalistů toho, který od nás získá peníze. A kolik takhle získá? 2222 koruny. Ale ještě předtím dovol, abych předala dar. Uh-huh. Jo, já předám dar vítězi. To děláš dobře. Gratulujeme, Lukáš Pavlás. Děkuji. A my se teď podíváme na rekapitulaci. Na jaké hranici upálili mistra Jana Husa? Na hranici v Kostnici v Německu. A na jaký to bylo hranici? No, na velký. Dámy, jestli víte, s kolika státy sousedíme? No. Jako vyjmenovat? No. Německo, Maďarsko, Polsko, Rusko. No, tak to už jsem řekla. Že jo? Belgie. Maďarsko, to jsem říkala. Takže kolik jich je teda dohromady? Dáme to dohromady, kolik jich je? No, takových 24 určitě. Vykázala byste je teda vyjmenovat? Tak to ne. Portugalsko, já nevím. Maďarsko, to už jsem říkala, Jugoslavie, Kanada, tak já nevím. K čemu slouží bidet? Jak bych to řekla, k hygieně. Co se dělá s ním teda? To jsou otázky. Normální člověk si na něj sedne, ale... Jako nenormální člověk ne, že jo? Počkejte, takže normální člověk si na něj sedne a ono to něco dělá. A nenormální člověk jako si do něj lehne, jo? Nebo jako... Já nevím, krokodýl Dundee jako nevěděl, co má dělat s bidetem. Tam strkal nohu, no. No. A vy teda byste udělala co? Prosím vás, jako to tady budeme rozvírat. Normální člověk si na něj sedne. A stane se co? Ale může si tam strčit ty nohy, když chce. No, může si tam oplachnout, co chce, eventuálně tam můžu někomu strčit hlavu, když mě načve. Jaký je rozdíl mezi erekcí a erupcí? Erupce je jako... Erupce, to je... jako na počasí a... A tam to je co? To se děje co při té erupci teda? Tam mění počasí, no. A erekce?
Erekce. Co to je asi? Vy mi dáváte takový otázky, že já na tohle jsem. Takže nevíte, co je erekce. Měl jste to někdy? To asi ne. Koho probudila holubička, když vyletěla ze skály, v písničce vyletěla holubička? Znám tu písničku, ale je to hodně stará písnička. Kdo ji napsal? Někdo od Nováku, Petr a Pavel Nováku, někdo z těchto dvou napsal tu písničku. To je rozhodně jejich práce. Není to od pana Svobody, co umřel, co je nebožtí. Je to od Nováku, ale Schellinger to nespíval, taky Jirka, který se utopil v Bratislavě. S Čechem tam ožrali, skákali z mostu. A teď pojďme k té písničce, koho teda probudila? Ta holubička, představte si, jestli... Řeknu to normálně. Úplně tak, jak si to myslíte. Řeknu to normálně, jak to používají naši chlebodárci, no comment, nevím. Pánové, viděli jste to sami, ta konkurence je poměrně drsná. Kdo podle vás zaslouží ty peníze? No tak favoritů je to samozřejmě hodně, že jo? Ten pán s těma teoriema, kdo napsal takovou píseň, ale já bych to teda za sebe, že je ta finanční částka, bych to věnoval na dobrou věc. A věnoval bych to na podporu tomu pánovi, co neměl tu erekci. A z toho vyplývá, že kdo z vás dál nechce mít erekci, tak nám může posílat tipy na vaše otázky, protože ty odměňujeme. Ano, ano. Tipy odměňujeme a samozřejmě, když nás potkáte někde na ulici, nebojte se odpovídat. Vidíte, že to stojí za to. Stojí, protože jsme tady, jsou tady báječní hosté, jsme tady my a bude i píseň, jsem slyšela. Bývá to takovým zvykem, že občas tu někdo něco předvede, tedy ještě na závěr. Snad vy? Prosím vás, erekci nepředvádějte. Píseň bychom chtěli. Ano. Ano, tedy. Bude to taková píseň, mě napadlo, že by to mohla být píseň, která by se rovnou jako vymyslela tady na místě. Jo. Hezky. To je píseň, která vznikne tady zde? Tady přímo, jo. Čili chcete nějaký slovo, aby jsme... Já jsem jenom, pardon, chtěl říct, že ta píseň tady vznikne a zároveň zanikne. Zase. Ano. Je pičí život. Tak. Je pičí píseň. Jako, že premiéra derniéra. Ano. A že by se, já přinesu kytaru a začnu hrát, a jak začnu hrát, tak lidi zavolejí nějaký slova na mě, ale v tu chvíli až. A rovnou tu píseň rovný vymyslíme v tu chvíli, v ten okamžik. Dámy a pánové, přichází talentovaný Lukáš Pavlásek s písní Nechť jsou všichni šťastní. No já rovnou takhle začnu, jako rock'n'roll, jo, nožičkou, jo. Já jsem paradoval dřív Elvise, takže toho s tou umím. A pojďte teďka zavolat ty tři slova, rovnou tu píšičku tady složíme. Tři slova, dneska z toho pořadu teda by byly všechny, jo? Jakže? Sopka. Sopka. Kanada ještě jedno. Jakže? Erekce. No tak to je krásný. Ha, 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 no. To byla teda dneska akce. Pánovi se nechce do erekce. Ale byla by to velká paráda. Byla by to erupce jak Kanada. No a teďka dáme, do refrénu mi ještě napadlo, že dáme Nikdo není perfektní, jo? Ha, ha, ha! Ona chce bejt s ním a on chce bejt za s ní. A on na tu erekci čeká tisíc dní, protože nikdo není perfektní. No a teď mě ještě napadlo, že bychom tam mohli dát ještě do slovo bidet, jo? Ale hlavně by jsem nechtěl vidět tu paní a ten její bidet. Tu okolo tu velikánskou slávu, jak by do něj strčila hlavu. To by byl výbuch jako sopka. A pak by to skončilo, byla by tam jedna velká hrobka. No a teďka na takový taneček, jo. Ha! A
Ramazza na frán. A ona chce bejt s ním a on chce bejt za s ní. On na tu erekci čeká tisíc dní, protože nikdo není perfektní. Protože nikdo není perfektní. Ča, ča, ča! Lukáš Pavlásek, Miloši, pojď k nám. Nikdo není perfektní, ale Lukáš perfektní je, protože tak úžasnou písničku jsme ještě nikdy v životě neslyšeli. Ještě jednou potlesk pro naše hosty a pro Heidi, která vypadá dneska fantasticky. Vypadá perfektně. Perfektně. Já musím říct, že mně se tady líbilo, že to tady bylo takový hezučký. To hezké slovo na závěr. Těšíme se příště opět. Nashledanou u pořadu. Nikdo není perfektní. Čau.